Marvel Rivals se nám pomalu blíží. Minimálně teda aspoň v alfa testování, které se bude konat v květnu tohoto roku. Takže dneska se společně podíváme na to, co všechno vlastně o Marvel Rivals víme. Jak oficiálně ze slov vývářů, nebo z toho, co jsme vlastně mohli vypozorovat z prvního traileru. Hra tedy bude zastupovat žánr Hero Shooter, podobný hlavně Overwatchi. Hra nabídne formát 6v6 a pohled z třetí osoby, což je jedna z těch větších změn oproti Overwatchi, nebo třeba Team Fortress. Hra je vyvíjena studiem NetEase a nabídne relativně hezký grafický design. Hra nabídne spoustu postav z Marvel vesmíru, takže se pojďme podívat, co už máme za potvrzené postavy přímo ve hře. Aktuálně máme potvrzených 18 postav. Hulk, Storm, Namor, Loki, Doctor Strange, Spider-Man, Black Panther, Magic, Groot, Rocket, Star-Lord, Mantis, Pennyworker, Luna Snow, Iron Man, Scarlet Witch, Punisher a Magneto. Hra tedy nabídne jak velmi známé postavy, jako jsou právě třeba Iron Man, Spider-Man a tak dále, tak zároveň postavy, které třeba i dobří fanoušci Marvel komiksů až tak znát nemusí, jako je třeba Luna Snow. NetEase se snaží dávat do hry postavy, které budou dobře ladit jak s tématikou, tak s schopnostmi a vizuálně, aby zapadly do hry úplně nádherně. Na první pohled se hra může zdát jako reskin Overwatche, avšak Marvel Rivals přidává špetku novinek do tohoto žánru. Hra tedy využívá pohled z třetí osoby, přidává taktéž zničitelné prostředí. Co je čerstvá novinka, jsou synergie mezi hrdiny. Například jako Hulk budete moci pomocí své gamma radiace nabít Ironmanovi jeho supercharge, nebo jako Rocket se budete moci přilepit na Grootova záda a pomáhat mu tak v boji. Taktéž tedy hra nabízí 6v6 formát, o který byl Overwatch 2 ochuzen, a vrací se tak prakticky ke starším kořenům, který Blizzard opustil. Aktuálně ještě neznáme oficiální datum, kdy hra vyjde. Dle slov vývářů, tak hra je ještě v rané fázi vývoje, takže hru pravděpodobně můžeme očekávat až další rok. Avšak, až hra vyjde, tak bude nabízená v astronomické ceně 0 korun českých. Takže hra bude free to play, což tedy značí, že ale bude nabitá mikrotransakcemi, takže pravděpodobně můžeme očekávat skiny, battle pass, nějaké po případě ty boostry, třeba na XPčka, nebo nějaké další kosmetické doplňky. Ale nic nemůžeme říct stále s jistotou. Uzavřené alfa testování bude dostupné v květnu 2024 a už teď se do něj můžete přihlásit, abyste měli šanci si hru zahrát a pořádně vyzkoušet. Takže pokud se podíváte do popisku videa, tak vám tam nechám odkaz, kde se můžete do tohoto alfa testování přihlásit. Víme akorát, že přibližně 12 postav bude k dispozici během tohoto raného testování. Aktuálně jediné, ještě co můžete udělat, je, že si hru na Steamu dáte do vašeho wishlistu. Na kterých platformách hra bude dostupná, ptáte se? S jistotou můžeme říct, že aktuálně je pouze potvrzeno, že hra bude dostupná na počítači, a to skrze Steam a Epic Games Store. Jestli hra bude dostupná na konzolích, můžeme jen odhadovat. Avšak můžeme vydání na konzole odhadovat až ve chvíli, kdy hra bude pořádně vyladěná na PC. Takže ohledně příběhu víme, že Dr. Doom a jeho varianta 2099 rozbíjí nějakým způsobem časové proudy a způsobí katastrofickou událost známou jako Time Stream Integrament. Zde tedy hrdinové a záporáci bojují proti sobě. Aktuálně potvrzené mapy by měly být Asgard a Tokyo 2099. Jak již zde ve videu bylo zmíněno, tak tyto mapy nabízí zničitelné prostředí, jako jsou třeba sochy. Jelikož Marvel Rivals bude live service hra, tak se můžeme těšit na časté aktualizace. NetEase tvrdí, že každou novou sezónu představí více nových postav a map. Zatím nám však není známo, jak se postavy budou odemykat, a je dost možné, že v nich budou i zapletené mikrotransakce. Skrze líky můžeme vypozorovat, že v předešlé verzi hry byl zakomponovaný Moon Knight, takže se ho pravděpodobně budeme moct dočkat v budoucnu.